No, pojď tady, auto, nesmíš tam. Ty jsi takový divoký. Ty jsi takový divoký. Pojď se mnou, pojď. No, no to je lásky. No jo, no jo, no jo, no ano. No ano, jste mazlíci moji, ano, ano. Takový mazlíci jste, ano, ano, ano. No jo, ale jdi, pust to už koušeš moc, to už ty zlobíš. Co ty? No, tady máš, no, nepřeháněj, no. Nech to. Tady se tahal, tady, podívej. Tady máš, no, ale jo, to víš, že jsi můj pejsek, ano, to víš, že jsi můj pejsek. No jo, no a... No jo, no takový jsi můj pejseček, ano, jsi můj pejseček, to víš, že jsi můj, ano, takový jsi můj zlek, ano, to je lásky, ano, no. No, a co Ouji? Ouji tam má haderku, co? Ouji, pojď taky. No jo, ano. Tady mám kapsa, podívej, aha. Ty to víš, tady to, no, aha. Tak je hodný, aha. Tady mám dobrotku, aha. Tak je hodný, výborně. Tak je hodnoučky, aha. Ouji. Tak je hodný. Maxi. Tak je hodný, no, hodní kluci, výborně. No jo, šikovní kluci jste. Ano, šikovní. No jo, stačilo, jo. No tak.